Jak hodnotíš prohraný utkání s Jihlavou? Tak kladně se to hodnotit nedá, protože ten výsledek je pro nás špatný a bohužel jako nám nejde upřít snaha. No. Jako to je na všech je vidět, jak prostě hrozně chceme, ale dneska jsme se nedostali do nějaký 100% golové šance a Jihlava využila jeden závar a pak se zatáhli a už to bylo hodně těžké se tam do ní dostávat. No. Ten gól byl hodně nešťastný. Z tvého pohledu, jak to vypadalo? Tam byl tečovaný od Standy Klobásy do protipohybu, do prázdné brány vlastně to propadlo, viď? No, odražený balon, nevím ani po čem, prostě nějaká svíce. Někdo od nich to tam nakouřil a on to tam prostě stečoval, no. Těžko tomuhle nějak zabránit, no. Není to náhodou přesně to, co nám chybí? A tak tohle si myslím, že byl hodně šťastný gól, takže bych musel říct, že nám chybí štěstí a to podle mě jako štěstí není. A čím to podle tebe, že to hraní do plných nám prostě nejde? No tak to asi jako nejde žádnému týmu, no, jako že prostě už čtvrtý zápas to je stejný, prostě dobýváme a my potřebujeme v těch zápasech víc, ne prohrávat, no. A ještě se zeptám na fanoušky, byli slyšet? No, dneska bych jim chtěl poděkovat, byli slyšet celý zápas i za nepříznivého stavu. Nás pozbuzovali a já jim za to děkuju, protože nám to pomáhalo, jen škoda, že jsme je neobměnili.